Jmenuji se Jaroslav Pecháček, mojí životní profesí a zároveň koníčkem je řezba motorovou pilou. Vytvářím dřevěné sochy a zároveň se věnuji i řezbářským exhibicím. Milí přátelé, vítejte v rozhovoru na volné noze na téma, jak podnikají profesionálové. Já jsem Bohdana Goliášová, lektorka tvůrčího podnikání a autorka vzdělávacího projektu Tvůrci v praxi. Dneska do ostravského Impact Hubu za námi přijel Jaroslav Pecháček. Jarda se živí tím, že vyřezává sochy motorovou pilou a zároveň dělá exhibice v rychlořezbě motorovou pilou. Ahoj Jardo, díky, že jsi za námi přišel. Ahoj Bohdano, rád jsem přišel. Jardo, ty jsi původně těžař. Jak se z člověka, který normálně těží stromy v lese, stane někdo, kdo se živí tím, že dělá exhibice ve vyřezávání motorovou pilou a ještě rychlořezbou? No takhle přísloví, když na to člověk jde od lesa, takže jsem na to šel asi správně, že jsem začal v lese. A teďka zpětně po těch letech můžu s jistotou říct, že ta praxe s tou pilou mě velmi pomohla právě v té rychlořezbě, to držení, ovládání pily vůbec, takže já si myslím, že to je taková jedna z těch přirozených cest, jako od lesa s tou pilou, anebo potom přes to umění z nějaké školy. Ty jsi takový hodně skromný, mně to totiž přijde, jako kdyby z mechanika se stal řidič Formule 1 najednou. Jo, pojď nám říct, jak jsi vlastně přišel na to, že budeš dělat exhibice. No, to přišlo spíš tak, já celý život mám takovou vizi nebo takový motto, že nic se nedá lamat přes koleno. Člověk zatím musí jít, za tím svým cílem, ale tak nenásilně, protože jak to bere prostě nějak moc natvrdo, tak většinou se vybourá. Takže já jsem tak trošku jsem i chtěl, tak někde v hlavě jsem měl, že bych něco takového dělal. Ale ten impuls přišel právě, až se soutěží Československo má talent, kde mě oslovili z produkce, z televize, jo, jestli bych se nechtěl zúčastnit, tak jsem asi po týdnu přemýšlení, moc mi do toho nechtělo, ale nakonec jsme se teda rozhodli v rodinné radě, že do toho půjdu a to byl ten první impuls, protože tam jsem vlastně poprvé řezal něco v tom krátké době, vlastně během 5 minut. No a na základě i ty reklamy v té televizi si potom začaly ozývat ty pořadatelé různých akcí, takže, takže to byl takový ten prvotní impuls. No a pak už se to nabalovalo. A mě vlastně ještě zajímá ten úplný začátek. Jak se vlastně stalo to, že jsi začal vyřezávat z toho dřeva? Tak ten začátek to bylo tak, kamarád mi dovezl z Ameriky časopis od nějakého toho místního vyhlášeného řezbáře motorovou pilou, protože ta tradice tam je mnohem delší než u nás. U nás to bylo trošku přerušené tou dobou minulou. A prostě jsem si řekl, že to zkusím. Vždycky jsem si z lesa přivezl špalek, začal jsem to doma vyřezávat, vystavil na zahradě. Lidi si to začali kupovat, což samozřejmě... Jakože šli kolem tvojí zahrady a chtěli sochu? Líbilo se jim to, nebo si něco objednávali. Mm-hmm. No, takže takhle postupně. Kdyby ty lidi chodili a nic by si neobjednali, tak bych asi doteď dělal v lese. Mm-hmm. A jak se k tomu přidali ty exhibice? No, tak to bylo právě až o mnoho let později, takže to bylo až v roce 2012. To bylo až na základě té soutěže. Té soutěže, ano. To Československo má talent, ano, takže ano. Tam si tě prostě někdo vytipoval a pozval a ty jsi tam přesně, udělal takovou jako rychlořezbu během asi minuty nebo minuty 20. Pět minut, tvář tam řezal sochu. A tak to samozřejmě ty soutěže nebo respektive sympozia se dělaly předtím, ale to byly týdenní akce, takže na to bylo spoustu času. Mm-hmm. A ve kterém momentě tě napadlo, že by se s tím mohl živit? No já jsem to dělal spoustu let při práci. Mm-hmm. A samozřejmě té práce neustále přibývalo. A pak s dobou internetu, což opravdu to mě přispělo hodně k té samostatnosti. Přišlo tolik už zakázek, že už jsem nestíhal jinou práci, takže někdy před 8-10 lety jsem to prostě vzal naplno. Mm-hmm, takže tak živelně se to samo převalilo, ano, že už se prostě nic jiného nestíhal a začalo tě to živit. Aha. Ty jsi takový hodně jako, nebo vlastně asi bych řekla typický český tvůrce v tom, že jsi trošku jako introvertní a zároveň hodně skromný. Jak takovýhle člověk, který prostě má jako tu introverci v sobě, se dostane k tomu, že dělá exhibice. To musí být velký výstup z komfortní zóny, ne?
Trošku jo. Zpočátku jsem s tím měl i problém, byl jsem hodně nervózní předtím, když na vás kouká, nebo na tebe kouká, vím, 50, 100, 500 lidí. A já se představuju, že jako být nervózní a mít ruce rozjetou motorovou pilu, tak to není úplně nejlepší kombinace. No, pro mě to bylo dobrý, horší by pro mě bylo, kdybych něco maloval, tak se mi klepe ruka. Na té pile to není vidět. Ale pak si zvykneš, prostě po těch letech si zvykneš a naopak mě to baví teďka víc než ta tvorba doma. Poznám nový kraje, nový lidi, snažím se vždycky to nějak oživit, abych nedělal furt tu samou sochu, takže se snažím v té rámci té rychlořezby vyřezávat nové a nové věci a baví mě to a myslím, že i ty práce je docela v tomhle směru dost, jsem rád. Doufám, že to tak bude i nadále. Tady se zase projevuje tvoje skromnost. Ty nám vlastně vůbec neříkáš, že jsi v tom vyřezávání motorovou pilou jako úplně člověk číslo jedna v České republice, protože ty vlastně uvádíš ten nový směr. Ty jsi sem přinesl vyřezávání dvouma pilama na jednou, obou ruč, což byla asi světová premiéra, když to dělal. Ne, doposud to nikdo nedělá. A zároveň máš show létající pily, kde ty pily vyhazuješ při tom vyřezávání. To jsi taky vymyslel ty? Taky. To bylo právě, jak jsem ti říkal o tom neustálým zdokonalování nebo nových motivů, abych furt nedělal to samé, tak jsem vymyslel i tohle. Takže je to něco novýho, neotřelýho, protože já si myslím, že v tomhle je nutný vždycky dát tomu, ať děláš cokoliv, nějakou přidanou hodnotu. Mm-hmm. Jinak prostě to je kapka v moři, to jinak splyne s ostatními. Že když jsem začínal před těmi 10 do 20 lety, tak jsme byli možná tři, co to dělali motorovou pilou, teď už jich je stovky. Mm-hmm. Takže no, já jsem se dívala na videa těch tvých exhibic a ty teda rozhodně nesplýváš s davem. Já jsem se dívala na to, jak prostě jednou rukou tu pilu vyhodíš, ta pila takhle spoza tebe rotuje, pak ji takhle chytíš a prostě řežeš zase dál. Není to trochu nebezpečný? No, za to tak možná zdále není. Ono, i když tu pilu chytneš nějak jinak, třeba i za lištu, což se taky může stát. A což se stávalo, když jsem to trénoval, protože ta pila stojí spoustu peněz a když spadne na zem, tak to bolí. Takže radši chytíš za lištu. Radši chytím za lištu, ale ta lišta není v tu chvíli rozjetá, takže ono to třeba působí nebezpečně, což je asi dobře v rámci té takové. Když to zvyšuje to drama, to je show. Ta dramatičnost tam je, ale není to nebezpečné. Pokud jak je ta pila těžká? No, tyhle malý mají zhruba kolem 5 kg, ta jedna pila. No a to znamená, ty máš ale nějaký tu show, která má třeba, já nevím, 5-7 minut a celou dobu vlastně jako si přehazuješ ty pily. Musíš na to nějak speciálně trénovat, protože to musí být fyzicky strašně náročný. Je to náročný, to opravdu počítám, že tak kilčo vždycky schodím při tom, protože fakt, když je venku teplo, teďka přes léto, že byly ty pařáky, tak to bylo hodně vyčerpávající. Ale když se člověk tak nějak udržuje furt, občas si to potrénuje, tak to stačí. Nejhorší jsou vždycky ty začátky na začátku, nebo na jaře na začátku sezóny. Když přes tu zimu člověk trošku stagnuje, se mu nechce ven, je tam strašná zima. A tak ty první akce jsou strašně vyčerpávající, ale pak se dostanete, nebo dostaneš do toho rytmu a je to zase v pohodě. Jak řešíš nějakou sezónnost svojí práce? Protože ty exhibice se asi hlavně dělají v létě? Nebo jestli se dělají i v krytých prostorech v zimě? Především v létě, přes zimu taky občas dělám i v interiérech, na různých plesech, v slavnostech různých i v kulturních domech. Dá se to v rámci těch 5 minut, to za stolik nezačoudím, takže pokud je ten prostor dostatečně velký, tak se to dá i v interiéru. A naopak si myslím, že to má zase tu dramatičnost mnohem větší, protože na sále třeba na plese řezat motorovou pilou, to už je samo o sobě takový docela absurdní. No, to je docela hodně absurdní. No. Lidi to asi ocení. A jakým způsobem vlastně k těm zakázkám přicházíš? Jako nějak jako nabízíš někde ty exhibice, děláš nějakou reklamu, nebo prostě jenom si tě ty lidi najdou? Všecko je to v rámci internetu, nebo respektive webových stránek, které máme. Takže máš jenom web a tam to máš vystavený, včetně těch videí, ano. A čekáš, až tam někdo přijde a najde si tě. Neděláš žádnou reklamu. Nedělám. Důležité je samozřejmě ty akce dělat, ono si to potom ty lidi řeknou, rozdají se vizitky. A na těch stránkách je taky dobrý pracovat, dávat tam furt něco nového, protože pak tam ti návštěvníci chodí. Když vidí, že po třetí jsou a nic se nezměnilo, tak je to přestane bavit.
Takže teď opravdu 100% zakázek je přes webové stránky. Řešíš nějaké sociální sítě? Máš třeba Facebook nebo Instagram, Facebook něco? mám založený, ale už jsem tam nebyl asi půl roku. Zkusili jsme to i z důvodu propagace, ale v tom jsem se trošku zklamal. Myslím si, že to není úplně ta správná cesta, aspoň ne pro mě, protože všechno opravdu se točí přes ty webovky a tam mě to trošku i vadí, takový ty různý nesmyslný komentáře, který k tomu člověk občas dostane, protože tam samozřejmě jsou tam různí lidé a mě to trošičku Na tom irituje. Facebooku se to hodně vystavuje světu a hodně se to vystavuje nějakému Tak, hodnocení ale ulice v podstatě, kde lidi anonymně nemám můžou nic proti hodnotit. kritice, vůbec ne, ale a někdy je to tak prostě tak divný, Možná no, tě jako znechutila ta úroveň těch komentářů tak ta někdy. úroveň přesně tak, jak říkáš, no. Dobře, takže přesto, že vlastně jako intenzivně nespravuješ nějaký sociální sítě, tak tě tohle řemeslo živí. A já jsem tě pozvala mimo jiné z toho důvodu, protože já vlastně učím, jak se živit řemeslem. A to předvádění řemesla mi přijde jako jedno z úplně nejzanedbávanějších takových podnikatelských modelů, že to vlastně skoro nikdo nedělá. Že maximálně někoho napadne, no tak udělám tady třeba dětskou dílničku. Nebo prostě dobře, budu předvádět na stánku při prodeji a budu třeba argumentovat o jako s nějakou slevu na to prodejní místo. Ale že by vyloženě někdo chodil a nechával si platit za předvádění toho řemesla, to vidím strašně málo. A ty jsi vlastně jediný člověk, kterýho já znám, že se vyloženě jako tímhle živí. A to je pro mě jako hrozně zajímavá věc. Pojď mi říct třeba, kolik za jednu takovou exhibici si můžeš říct peněz. No, taky se to trošku liší tím motivem, ale řádově se pohybuju od 5 000 výš plus nějaká cesta, ale samozřejmě dopravu si účtuji jenom spotřebovanou naftu nebo benzín a samozřejmě plus DPH. Jo, takže ten základ je opravdu těch 5 000 a to třeba za 5-minutovou exhibici. A zákazníci s tím nemají problém, myslím, že to je přiměřená cena za to, takže Jezdíš i ne. do zahraničí předvádět? Opravdu sporadicky, ale myslím, že ta česká kotlina mi dostatečně zatím vyhovuje, takže zatím moc ne. Máte i nějaký soutěže v té řezbě motorovou pilou? Soutěže jsou to spíš teďka hodně se dělají takový ty speed carvingy, ty rychlé řezby různých týmů, třeba propagující různé značky pil. A ta soutěž spočívá v tom, že se v rámci hodiny, oni na to mají hodinu, vyřeže nějaká socha, která se potom draží. No a ten, kdo ji prodá za nejvíc, je jakoby vítěz té Tak soutěže. vyhrál tu soutěž. Vyhrál tu soutěž, no, že taková jsou pravidla, tak se to v poslední době dělá. Dobře, takže období, kdy nejezdíš na ty exibice, vyplňuješ tím, že na objednávku prostě vyřezáváš dřevěné sochy. Ano. Máš nějaké pomocníky, jako můžeš nějakou část té práce třeba delegovat, nebo to děláš všechno sám? No, pomocníky mám na ty přípravné nebo dokončovací práce, kdy třeba mi odkorní nebo potom brousí, ale jako tu vlastní řezbu, tu si musím dělat sám. To za mě nikdo neudělá. Kolik stojí třeba taková nějaká větší dřevěná socha? No, když je to v životní velikosti kolem těch 2 metrů, tak je to zase podle motivu zhruba 10-15 000. A ty sochy prodáváš zase jenom tím způsobem, že je vystavíš na tom svém webu? No, já to dělám teďka tak, že nedělám jakoby na sklad v uvozovkách, ale opravdu dělám jenom zakázky, kterých mám na několik měsíců dopředu. Takže to, co vyřešu, si zákazník odveze, ale samozřejmě si to nafotím a potom to dám na web jako zase inspiraci pro další, kteří přijdou na stránky, takže tímto způsobem. Takže tam máš vlastně, nemáš tam e-shop, ale máš tam jenom takovou galerii už vyrobených a prodaných výrobků, kde se můžou ty lidi inspirovat a říct, já chci třeba tohle, ale 3 metry vysoký. Přesně tak, přesně. E-shop teda tam mám taky, takový jenom skromný, pár věcí, ale to si myslím, že je zanedbatelný. Hlavní je ta galerie soch nebo zahrnění doplňků, kde si ten zákazník může vybrat motiv nebo i cokoliv tam není a
se mu to pokusíme vyřezat. Mm-hmm. Já jsem se o tobě dozvěděla vlastně tak, že jedna moje žákyně mi tě doporučila, protože k tobě se chystala na kurz řezby motorovou pilou. Aha. A, takže ty i učíš tu řezbu. Ano, ano, už 6 let to děláme. A co učíš? Učíš to vyřezávání nebo tu rychlořezbu? Ne, rychlořezbu ne, to si myslím, že už je zase jinde. Tam člověk na to musí mít, jak říkám, grif a určitý smysl, cit pro tu pilu. A to já jsem získal právě v tom lese, především ve škole. Já jsem vlastně měl lesnickou školu, takže já jsem s pilou od těch 15 let. Tak to bych si netrouf, to je asi úplně někde jinde. Ale učíme klasickou řezbu motorovou pilou úplných počátků, jaký dřevo je nejvhodnější, jaká pila je nejvhodnější, pak každý si postupně vyřeže za dozoru lektorů pár soch, většinou 3-4 stihnou za ty 3 dny. Naučíme je postupy, no a samozřejmě všechno, co je zajímá kolem řezby. A mm-hmm. Ta specializace je na tu motorovou pilu. Mm-hmm. Na tu řezbu je zapotřebí nějakou speciální motorovou pilu? Ty pily jsou standardní, které se dají koupit. Co je speciální, jsou lišty a řetězy. To jsou takzvané carvingové lišty. Mm-hmm. A to jsou lišty určené pro řezbáře, že mají malý poloměr špičky, tudíž se s tím dají dělat detaily a opravdu miniatury, bych řekl, až. Jo, mně připadá, že ty to podnikání máš hodně postavený na tom, co tě jako hodně baví, co tě prostě baví dělat. A co pro tebe je v podnikání jako největší brzda? Co ti nejvíc vadí na tom podnikání? No, ta byrokracie kolem toho, to za mě naštěstí dělá manželka, potažmo potom účetní. Mm-hmm. A co teda mě baví nejvíc, proč to vlastně všechno dělám, je ta svoboda. Člověk má svobodu, že v pondělí se mu nechce, tak bude dělat v neděli. On to tak nefunguje. Mm-hmm. To člověk dělá každý den víceméně, ale ta svoboda rozhodnutí, která tam někde je, tak ta mě vlastně hodně motivuje. A, no a ty papíry, to asi to, co... A nějaký neustálý příkazy, které vznikají, nové zákony, nové věci, které jsou jenom přítěží pro podnikatele. Podnikatele v těch oborech takových těch výtvarných nebo uměleckých, to si mm-hmm. myslím, že hodně sráží to jejich nadšení a takovou tu chuť tvořit. Mm-hmm. Řekni mi, co máš v plánu? Co chystáš na následující rok nebo dva? Máš nějakou novinku teďka? Máš ty létající pily? Budeš to někam dál rozvíjet? No, tenhle extrém... Mám tam nějaké takové drobnosti, které bych k tomu ještě doplnil, ale to si myslím, že není nic zásadního. Ale spíš se teďka snažím o ty změnu motivu, to znamená v tom rychlém čase, v těch 10 nebo půl hodiny, co dělám nejčastěji, pak i hodinový, tak prostě vyřezat sochu tak, aby to bylo koukatelné za těch 30 minut, aby to bylo pěkný, aby to bylo něčím zajímavý. Mm-hmm. Takže vymýšlím nové motivy, teďka třeba medvěda nebo lva, hlavu lva. Takže spíš se snažím rozšířit to portfolio, mm-hmm. ten repertoár těch výrobků. Takže ty vlastně musíš i si to jako dobře nadizajnovat, ten tvar, aby se vlastně dal vyřezat rychle. Aby se dal vyřezat rychle, ano. Aby byl něčím zajímavý. Mm-hmm. Abych věděl, kam říznout, protože mm-hmm. to za těch 30 minut je opravdu strašně málo. Musíš řezat úplně přesně. Mm-hmm. V správný okamžik, jeden řez za druhým. Takže to musí být dobře natrénovaný. Jsem se dívala, že to nemáš, jako že by si na všech exhibicích řezal trpaslíka, ale vlastně na každém videu máš nějakou jinou věc, kterou vyřežeš. Takže to umění ty rychlořezby máš takový jako hodně obecný vlastně, že to není jako, že jsi si jenom našrotil prostě jedno téma, ano. Ale že umíš rychle vyřezat vlastně cokoliv. No ano, a to si myslím, že je takový to, na čem pracuju, aby to bylo co nejvíc. Mm-hmm. Protože spoustu zákazníků, kteří mají nějaké přání, že by chtěli něco vyřezat, já musím říct, že v tom krátkém čase to neudělám. Mm-hmm. Takže tím pádem se snažím to rozšířit, abych pak zkoušíš nabídnout, vymýšlet, jak by to šlo udělat. Jak by to šlo, nevyřežu třeba celý medvěda výšce 2 metrů, no, ale vyřežu hlavu s jednou tlapou, mm-hmm. nebo medvěda s hřívou, přicházející do takového soklu podstavce. Takže aby to bylo. Aby to nevypadalo morbidně, prostě jenom hlava. Mm-hmm. Takže aby to mělo nějakou dynamiku, aby to bylo koukatelné. Aby mm-hmm. třeba mělo to zvíře hlavu nakloněnou do strany. Ono třeba jen ten náklon působí tak, jako že je trošku v pohybu, že ta hlava nebo to tělo
má určitý směr, takže... To znamená, takže že vlastně máš docela i velký výtvarný talent, který do toho nějak jako začleňuješ, že to není jenom o tom rychlém řezání. No, já doufám, že tam něco je. Mně si říkal, že do toho řezání chceš zatáhnout i svoji manželku. To už se stalo. Ano, to už se stalo? Vyřezává ona, to ve dvojici? No, ona teda maluje především, ale už několik let se mnou vyřezává. A my právě máme i v rámci té show, ty tančící pily se to jmenuje, což je tandemové řezání ve dvojici synchronní na podkladě hudebním. Takže každý vyřeže vlastně třeba půl tváře, která se potom spojí v jednu. Mm-hmm. A takovým způsobem. To teda ještě musíme ladit, ještě to nemáme úplně dotrénované, protože teďka máme 3letou dceru, takže teďka neměla moc čas trénovat. Takže, ale plánujeme a dcera se taky hraje s motorovou pilou. Ano, už má na baterky. Tak, dobře, tak jo. Děkuju moc za rozhovor. Díky. Já taky děkuji za pozvání.